Dobře, takže čus lidi, já jsem Frogenix a vítám vás u třetí epizody z našeho expert mod playthrough a já jsem si tady zatím, jak jsem slíbil, že aspoň něco udělám, tak samozřejmě jsem to udělal, našel jsem si trochu silveru, tak jsem se udělal tady a postavil jsem tady takovejhle nevím, takovej něco minihrát jsem sem dal jako granit blok, ale já normálně bych ještě jako hrál offscreen, ale když jsem si šel pro písek na sklo, tak jsem zjistil, čakaj, tady jsem běžel písek a všiml jsem si, že tady mám pyramidu. No tak jsem prostě to hned musel spustit. No a musíte mi podívat, co tam je. Tam má nějakou na... Naští je. Krpion, Pomoc. Rychle. Kdo zdrhne před krpionem? No a jinak ještě, mám to trošku naplánovaný, jako nikdo se mi ještě nenastěhoval, jako chci toho paintera, ale jako, jinak nevím, prosím, Sandstorm. Já říkám Sandstorm! A stejně dobrý. Se bál, že je tam korupce. No tak co? Medúza! Life crystal! Jo a jinak jsem si ještě udělal safír hook. Sakra. Hned underground, co to je? Granit! Manka! Jsem zachránil. Aspoň se teda získal. A teda Lucky Flying Carpet. A konečně si můžu udělat to sklo. A asi kaktusový brnění, že já teda nechápu jak, ale zatím jsem teda docela přežíval bez armor. Nějak nezdávám. 10 bonus. Fakt jako, berte si kaktusový armor, je to fakt výhoda mít jako plus 1 defense. Já nevěděl, že z granitu jdu udělat takový věc. To asi udělám potom důle. Takže... Desko. Mám u sebe? Jo. Kdyby ještě si jako... se hodil mi ten písek. Tak. Jeden, dva, tak, potřebuji 20, ne, tak, a tohle, to je, že, ježiši, to je divný. Tak. Ten.
rozvíjel ten topaz, diamond, topaz, diamond, amethyst. Já si srandu. Ne, nechci. Prosím ne, ať to, že to není pravda. Já nechci, já na to nejsem připravený. Sakra. Jestli se to teda viděli, tak tam bylo evil voices v oči, nebo jak to bylo. A to znamená, že za chvilku přiletí oko, nebo mělo by. Já to teda fakt nechci, počkat. Topaz, emerald, safír, diamant, ametyst. Ametyst. A rubín, jo, dobrý. Nechce. Prosím. To je jako ten chvíli. Ne. Děláte se srandu, ne? Co to má být? Ne, já nechci. S Bohem živote! Ne! Naschledanou. Co to má být? Jako to nemám šanci dát ty jeho movementy dohromady. Naschledanou. Ty jo, jako to fakt nejde. Co to mělo být? Já si žel akorát prosklo. Jdi si. O mě. Ježiši. O mě zabije za to, že jsem si dělal sklo. Fajnový přístup. No, co bych ještě udělal? Takže tady to asi ještě vybourám a udělám si nějaký prostor dole. Teď nás tady rodripovalo se vám něco kupu. No, takže tohle jsem chtěl. Takže vlastně granit je tady. Tak. Hele, nejde z toho serveru do pilu. Jo, jde! Ježiši! Proboha. Proboc. Až potom někdy udělám. Tak. Nějaký šípe mám. Mám potřebovat flamy. Voda spíčnější. Tak. Tak. Jo. Takže já bych teda asi počkal nebude nic. Nebude školy, to může být. No, dobře. Dívejte. Jde z toho dělat stůl. To dám na stůl. No, udělám granitový. Takový. No, udělám granitový. No, kde je na stůl, jsem si koupil od na ten první. Wow. Jo, tak tohle teda. To k tomu teda podpovědí. Tak. Hm.
Jau, už je, to najdu mlík. Ulala, bum, bum. Dej mi svoji vestu. Dej mi vestu, nebo uhoříš. Dobře. Tohle se stane, když někoho požádáte o vestu. Tak. Slyši, co ten tu tam víc zalazují. God, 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 God. Máš pro mě. Jo, to samozřejmě nejsem. A nejsem v tom nějaký úplně boss a teď to se vám to rozná. To bylo v pyramidě, že jo? Proč hoří, když prší? Je to divné. Mushroom. Co tady je mushroom, potom je life crystal, potom je jasně, jo. Wow. Na celanou. To vidíte, co to bylo. Tam prosvištěl. Kradu vám. To bych chtěl vidět granitovýho červa. Takový modrý, takový ťupky, ne? Rubín. Mentál! Měj ruby. A sakra. Naschledanou. Děkuji za granát. To je blbec. Novej boss. Nitro. Sakra, Safi. Jasně. Není to. Dajá. Lamenta. Ale co je společnost? Jej, ještě enchant. Meduza. Ne. Prosím, ne.
Víte, co dělá v reálu, nevím, nebo teda ne. Ne v těch látkách. Pojď, pojď, pojď. Sakra! Blbá. Ne, ne, jo. Ne, pitomá medúza! Nejhorší je, že tý medúze nemůžete utíct. A proč jsou oni ještě furt? Ach jo. Takže, sklo. Jo, já nemám být. Tak to mám někde nějak magický, jo. Takže, evidentně, co dělám za sny? Jo. Tam, tak. To udělám. Ne, jedenáct! Musím ještě se naplnit. Sam. Tý medúze navíc, ona když vás takhle zkamení, tak vy nemůžete utíct. Ale zase dropuje docela coolovou zbraň. No už nejde tam na dočas. Ne, že to není pravda. Kolik se sobou stane? Tady to je nějaká věc. Český ten tempo, to bude dělat. Go! Jungle! Sam!
Něco ve smyslu zachrání. A já se pořádně vloji. Pitomi! Jo! Na další kejvka. To je kejvkový svět. World of the Cards. Prosím, Living World. Ale já tady nebudu mít žádný Living Stone. Palma. No to co já potřebuji na spavu. Uuu, tady jich je. A lítající ryba. Když prší, tak je to strašně vtipný. Zombíci nosí takovou tu raincoat. Tady jsou umbrella slimes. A lítající ryby a chodící goldfishky. Přejte si něco, já ti to nevyplním. Přestaň skákat. Nuda. Tak, já bych chtěl dát tam zase. No a ještě furt jungle. Bom. Tak. Že. Pocej. Zkoušení. Tak. Zaraz. Nechci se jistě, jestli tady rostou, ale vyzkouším to kdyby. Ne! Už. Tak. Já mám dostatečně sendu. Sendu. Jo. Glas. Glasek. Tak dobře. Jdeme na další. No a gajdi, to je tady. Já zase půjdu po ten granit. A ještě zároveň pro písek.
Já mrknu, kolik natáčím. Kapián, nic mi neudělá. Takže. Dobrý je, že... Takže, mám věci, které potřebuji. Co nejrychleji Clean Terminator na odklizení korupce. Wow, takový to. Jo, je to pravda, je to korupce. Tam mám něco, ne? No, to je to. Se konečně nabírat nějaký ty hajdyši. No tam se dva. Hej. Au. Jungle slime. Omelem. Korupce. A jdeme farmit granit. Jo, tady byl můj velice úspěšný boj s meduzou. To je pan velmi dobře. A to za to rozvrcem a rozvrcem. A to dvakrát rozvrcem. To je taky. Ne. Tam já nechci. O, sakra. Já už líkal poušen. A dal jsem slib, že... expertu se
I když třeba já jsem jednou takhle v normálním módu, takže ne v expertu, jsem jako šel farmit, jsem si chtěl jako postavit luxusní vilu z toho, z marble. Ale byla tam medúza, já jsem byl zahůkovaný. Teď mě skamenila a jako dostal jsem fakt jako docela hodně velký damage. Kolem nějakých 300. Když jsem byl nějakých 300 bloků na tou medúzou, co to mělo? Marvel. Pro mě Marvel je velmi něco horší. No, stejně korupce nebo Crimson. Ty nejhorší tam nic to může potkat. Jaj. O, to je tak hodný. Potřeba herní post. Tak. A kolika máme stolu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže ještě 5. Ještě 5 stolů. 1, 2, 3, 4, 5. Co tohle? Workbench. Co platko? Mám kolik? 9. Tak. Ještě 9. 90. To je takový pomogran. Oho, a ty platformy ještě víc. Kupám, to je teda hodně. No a já bych to viděl, že možná ještě, teda určitě si bude ještě farmit gel. A příští epizodu bychom mohli začít startem zabíjení Kingslima. Radujme se, jej, rekord světa. No víc expertů je ten Kingslam, to je strašný. Vysílá takový, jako normální Kingslam vysílá slimy, jako normální bu. Jenomže tenhle Kingslam vysílá takový ozbrojený. Takže jako oni po vás střílí takový modrý cosy. Co to vám vypije? Že jako neúplně příjemný. Tam by si mohli rovnou vysvět, takže na jump. Raz. A Lara si tam nedám, tam pro mě postavím speciální bejvá. Proto jsem si brala tu celou, aby si nebyla takový terorista. Ještě potřebuji granát. Ještě... Table. Ještě jednu židli. Teda spíš jako nějaká mysteriózní tower. Něco. Tak a ještě se měl. Co je tohle?
Jo, takhle. Zajímavý. Ne? Jo, co se tady děje? O, granátka. Možná mě to bude prostě tak. Jo. Ten granátka bude stále. No, proto bych dělal vždycky ten granátka mě to prostě. Takže můj bratr za chvilku hotovej. Jo. Co je na to platformu? Může ne? Nemůže! Ne, sakra. Tak já mě tam dám tu platformu. Jo. Vám vypadá takový nejdůstý. Nic nevím. Na půl kobl, na půl granit. Ještě budu samozřejmě natáčet ty jiné hry, jako třeba Minecraft, LOLko, Cities Skylines, Pěkný zombíku. Taková, to byste měli zkusit, to je fakt spajnová hra. A to vlastně je v každý hře, kde jsou zombíci a tam prostě jako povíháte, říkáte jim chcípni. To je takový příjemný pocit. Jo, a to je teda hustý. Na půl granit, na půl stranu. Jíhej. Kde posledním pro driádu? To potřebuji vlastně mít na tu driádu. To potřebuji mít něco a na, nevím co. Co myslím, že jungle spory, nebo něco takového. No a já jakmile udělám ten zbylý dva monumenty, tak asi ukončil video. Tak video. Tak. Už jenom nám zbývá ametyst. Ale má na krystal. Mám 40 mana jsem bok. No, tak. Safír už mám, teď akorát topaz. Kde je topaz? Topaz. Topazí, co mám tady, je to pas. Tak. To uděláme z toho. Ne, to nám vyzvane. Je to se to tam. Počkat, cože, je tady ještě. Uf. Topaz, monument a ruby monument. Tak. Tak. Už nám zbývá akorát diamond. A metist. Já se ještě vystavím nějak. Tenhle mohu. Stupit. Jo, to by bylo hustý. Kde jsou ty emerald? Vždycky objemný. Jo. Okay, this is a little bit.
takhle. Já by se tam bylo to vypadat takový jako iluminát. Jo? A tam je to udělá. Troll. Právě to jí trollově. Tak. Wow, to je už. Dobrý. Dobas. Papír. Kamera. Jo. No a pro tento díl to bude asi konec. Já jsem rád, že jste se dívali a asi v offscreenu dokončím ten hrát a možná, no a viděl bych a ještě na farmě ten díl. Tak já jsem rád, že jste se dívali a ať vás žáby pronásledují.